Být dobrovolníkem znamená hledat, kdo jsem doopravdy. Ahoj, jsem Anička a na rok jsem přišla na ranč jako dobrovolník. A když jsem o tom, že sem jdu dělat dobrovolníka na rok, říkala jednomu knězi, tak mi řekl takovou větu důležitou, kterou si opakuju často, dá se říct každý den, co tu jsem. Řekl mi, nechoď tam, jak kdybys tam měla jít na rok, jdi tam, jak kdybys tam měla zůstat celý život. Takže na rok jsem sem přišla, abych se naučila žít přítomný okamžik, abych zjistila, na čem doopravdy záleží a v čem se ukrývá opravdová radost. A co tu dělám? Všecko, co je třeba. Mojí primární prací je psát články z akcí, které se tu dějou každý víkend, ale převlíkám taky peřiny pro hosty a umývám hrnce v kuchyni a už jsem tady drhla i záchody a kachličky ve sprchách. Teďka zrovna tady zateplujeme jednu budovu, takže jsem natírala latě a myla kýble od fasády. Ale to, co chci říct, je, že vůbec nezáleží na tom, co dělám. Že jde o to, proč to dělám a pro koho to dělám. Výhoda dobrovolničení je, že to nedělám pro peníze. A vím, že mám střechu nad hlavou, vím, že mám co jíst, tím pádem se můžu plně soustředit na službu. Plně se můžu soustředit na to, co dělám. Teďka vlastně tady nacházím smysl toho, kdo jsem, kde mám stát a co mám dělat. Zjišťuju, na čem v životě skutečně záleží a na kterých základech mám stavět, aby se ten můj domeček nerozsypal jako domeček z karet. A být dobrovolníkem znamená hledat, kdo jsem doopravdy. Hledat, co mám dělat ve svém životě. A přála bych to všem.